Smart emailing je šikovný nástroj pre automatizovanú e mailovou a SMS komunikáciu. Od roku 2010 pomáha e-shopom, podnikateľom, malým, ale aj veľkým firmám budovať pevné vzťahy so zákazníkmi a pritom šetřit čas a peniaze automatizáciou. Smart Emailing má vlastnú serverovú infraštruktúru, vďaka ktorej najdu príjemcovia v schránkach spolahlivo cez 7 miliónov e-mailov denne. Svoj e-mail marketing už tejto českej platforme zvedli spoločnosti ako Zásielkovňa, Heureka, Belter, Brno, České národné divadlo, CNC alebo ESET. Viac informácií najdete na smartemailing.cz Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska tu s Ondrom. Čau Ondro. Čau Ed. Ondra je zo smart emailingu, mailingu túto platformu na, na vytváranie a posielanie e určite poznáte. Ondra je s nami už na, vlastne na skoro všetkých e-commerce bridge live. Je to tak. <laughs> Te mohli vidieť divatia a posluchači. A dneska sa budeme baviť o e-mailingu, nečakane. A bude to také skôr pre začiatočníkov a stredne veľké e-shopy, pretože sa budeme baviť o tom, akým spôsobom by mali e-mailing robiť a ak, čo sa môžu naučiť od veľkých hráčov. Teda v rámci smart emailingu mailingu pôsobia fakt veľké e-shopy a teda Ondra je veľmi veľa vecí, ktoré vedia váš e-shop posunúť ďalej, hlavne po tej e mailingové stránke. A verím, že dneska, keď si to vypočujete alebo pozriete, tak budete vedieť viac o e-mailingu. Takže Ondra, vítaj a poďme na to. Začal by som možno takou základnou otázkou, že predstav si, že máš malý e-shop, teda vybavíš, já neviem, do 500 objednávok mesačne, teda stále sa zaraďuješ mezi tie menšie. Čo sú základné veci z e-mailingu, na ktoré by som by si s tým e-shopom nemal zabudnúť, respektive s čím by si začal? No takhle Štefy, ono, ten největší problém u většiny e-shopů je, že vůbec e-mail marketing nezačnou dělat. Že mají pocit, že jsou ještě furt malí, že těch objednávek není hodně, že až těch kontaktů budou mít víc, tak s tím začnou pracovat. Jenže trošku zapomínají na to, že ty kontakty stárnou. Takže já mám pár desítek objednávek, stovek objednávek, ono mi to nějak jako roste. A ten výsledek na konci je, že nazbírám 3, 4, 5 tisíc e-mailových adres, pak se rozhodnu, že budu dělat e-mail marketing, ale ty lidi na mě dávno zapomněli. A pak akorát prostě spemuju a posílám jim nějaké věci, které je vůbec nezajímají. Takže první věc je, za mě začínám s e-shopem a první věc, kterou bych měl udělat, tak mít nastavený alespoň jeden e-mail, který tím lidem pošlu a pak si naplánovat nějaký pravidelný newsletter a klidně stačí, že odejde newsletter jednou za měsíc, je to úplně v pohodě. Ale takový ten jako welcome e-mail po objednávce, nějaký poděkování, ne když je to transakční e-mail, ale fakt takový ten už pečující, tak aspoň jeden to bych udělal jako první věc. A je tam něco, co by ty začátečníci mali začít robit? Například, jak když mám nějaký nějak, shoptet, který má přímo napojeně na smart emailing, tak, alebo klidně na jiné nástroje, tak vím tam řešit například ten opustěný košík. Je to jedna z věcí, kterou by som mal začít řešit i hned, alebo to stačí potom? Jako je to ideální. Samozřejmě je to pořád o tom, čím víc věci dokážu udělat hned, tím je to lepší, ale pak se bavím o tom cena versus výkon, kolik tomu jsem ochotný věnovat času. Protože je mi úplně jasný, že dneska, když budu začínat, tak nejvíc peněz stejně budu investovat do nějakých PPCček, Facebooku, Instagramu, do socialu a budu prostě chtít mít co největší trafik u sebe vůbec jako na webu. A důležité je říct, že opuštěný košík funguje v moment, kdy prostě mám na, ten, na toho uživatele e-mailovou adresu. Takže pokud si ani nenastavím třeba nějaký magnet, kde bych vyměňoval aspoň nějaký sběr e-mailových adres a nebudu mít tu e-mailovou databázi, tak ten opuštěný košík můžu mít nastavený, ale když mám v e mailové databázi jenom mý zákazníky, který u mě nakoupili a nikoho dalšího, tak ten opuštěný košík má smysl v nějakým horizontu třeba si nastavit, ale zase velmi je to individuální podle toho, jak se opakuje ten nákupní cyklus těch lidí, který by vůbec mohli u druhého nákupu ten, ten opuštěný košík jako zapomenout. Hmm. A začínal by si už při prý lebo dů, asi je dôležitá segmentácia, predpokladám, a už aj pri tom začínajúcom e-shope. Ako by si to riešil, že posielal by si to na začiatok akože jeden všeobecný newsletter, alebo by si to už čo najskôr rozděloval na dve alebo tri cieľovky. Lebo väčšina ľudí bere ten e-mailing tak, že nazbieram si prostě 1000, 2000, 3000, 5000 uh, kontaktov a posílám im tam nejaké newsletter, len aby som ich posielal, keď už vôbec riešia ten, uh, ten e-mailing. Ty by si to hněd segmentoval, alebo se snažil robiť iba jeden druh, ale čo najsprávnejšie? Když budu chtít poslat první e-mail, který pošlu po nějaký objednávce, tak to nejjednodušší, co můžu udělat, je, že minimálně jako vyskriptuju ten produkt, co si u mě ty lidi koupili. To, to je jako první velmi jednoduchá věc, kterou můžu dát do vlastního pole. Ten produkt může být napsaný v textu, může tam být obrázek, najednou ten e-mail je opravdu personalizovaný a je vlastně segmentovaný. No a je to jako strašně jednoduchá věc, kterou může udělat úplně každý, a stačí si přečíst, nevím, jednu a pětku nápovědy a dokážu tohle udělat úplně jako raz, dva. A další věc je, pokud se rozhodnu, že chci posílat jako všeobecní usletry, tak je to hodně o obsahu. Pokud vím, že budu mít ten obsah pro víc cílových skupin, tak je to úplně v pohodě a jsem pro, aby každý začal jako co nejdřív segmentovat, ale pokud jsem rád, že vyplodím jeden newsletter, tak je skvělý, že aspoň začnu posílat ten, ale pořád by to mělo směřovat k tomu, že dlouhodobě pracuju s tím, abych se co nejdřív dostal k tomu, že fakt budu segmentovat a ten obsah personalizovat, protože potom e-mail marketing samozřejmě bude mnohem, mnohem efektivnější a nebudu lidem posílat nějaký plev, který je fakt jako nezajímá, ale budu ideálně reagovat na nějaký nákupní chování toho uživatele. Mhm. Čili ten první e-mail, ktorý by si človekovi poslal po nákupe, ja neviem, po 10 dňoch, je napríklad taký, že kúpil som si vrtačku <laughs> napríklad, príde mi ten e-maily fotka tej vrtačky a prostě pod tým, že ako sa vám to páčilo a potom prípadne nejaký doplnkový tovar, alebo že dajte nám recenziu, alebo čo by si dal ešte do toho e-mailu. Ale hodně záleží na tom, co jsem za e-shop, protože samozřejmě, pokud se budu bavit o vrtačce, tak uh, můžu být nějaký menší hobby market, můžu být prostě ta, ta, ta moje specializace je na nějakou konkrétní skupinu lidí, na nějaké lavry nějakého nářadí, anebo můžu být nějaký ob, velký obchodní řetězec, uh, který mu je tak trošku jako jedno uh, budování toho brandu, budování té značky, příběh té značky. Takže o tomhle, o toho se hodně odvíjí taková takzvaná jako welcome série. Takže buď můžu poslat jeden e-mail, kde řeknu: "Hele, super, vy jste si od nás koupili tenhle produkt, tak uh, nám napište, jak se s ním spokojení anebo nebo ohodnoťte nákup a véste lidi k tomu, aby mi dali nějaké hodnocení." A je to hodně o tom, co vlastně od toho e-mailu vůbec jako čekám, co má být cílem. A nebo můžu udělat welcome série, která, když budu nějaký menší e-shop, budu chtít fakt budovat tu svoji značku, budu chtít, aby se ke mně ty lidi vrátili, tak za mě potom je ideální neposlat jeden e-mail, ale poslat dva, tři, kde ty lidi víc ještě pozvu do toho, proč vůbec je jak vlastně jako skvělý, že u mě nakoupili, proč by u mě měli nakoupit příště, jaký další produkty jim můžu nabídnout a zase můžu k tomu buď přidat něco jako navíc, aby si ještě k té vrtačce svoji dokoupili nebo k tomu produktu, a nebo je můžu nechat jenom v tom, že opravdu je nějak jako provázím tím, že jim s nimi buduju tu značku, protože Důležité je v tomhle si i říct, kde je ten nákupní cyklus a, a kde jako očekávám, že ty lidi se ke mně vrátí a ten nákup udělají, udělají znovu. Mm -hmm. Čiže asi by bylo dobré nastavit si správně ty očekávání, lebo keď máš, já ja nevím, nějaké <laughs> mastičky, špeciálné uh, bio, rako či bio, ekora, všetko, Uh, tak akože tam sú nejaké opakované tie nákupy, môžu mať nejakú, nejakú, lojalitu k tej značke, k tomu produktu a asi inak bude fungovať e-mailing v tomto prípade, ako keď som nejaký všeobecný e-shop, ktorý predáva veci do domácnosti, že asi aj to očakávanie má byť iné, že aj iné ctr -ko, iné open rate, iné ohlasovania, asi inak sa má přistupovat k tomu e-mailingu, Jasne. Jasně, a tak je to pořád o tom jako brandu a o tom, co tím lidem jako nesu. Takže pokud na svém e-shopu budu mít 100 000 produktů, protože prostě, co jsem našel, to jsem na ten e-shop dál a prostě jedu na provizi a jedu na kvantitu, a nebo mám prostě svůj lover, jsem lover svého produktu a mám kolem sebe budu nějakou komunitu, tak samozřejmě s tou komunitou komunikuju úplně jinak. Jo? a zase to, co říkáš, když budu mít 100 000 produktů, tak pro mě bude extrémně důležitý hlavně hodnocení od těch klientů, protože dost možná budu mít postavený ten svůj biznis na tom, že vlastně ty lidi u mě nakoupí jednou a pak už je mi to jedno a, nebo budu mít u takového produktu, který je říkáš nějaký jako mastičky, kde čekám, že ty lidi u mě na 30, 40, 50 jdu nakoupí znovu, tak i na tohle, co se můžu připravit. A vlastně už je to skvělý personalizovaný a segmentovaný e-mail marketing, kdy prostě nastavím jednou kampaň, která se bude lidem připomínat, hele, teď už je čas, aby se si tu mastičku koupili znovu a můžu jim tam prodávat ten příběh. Takže je to fakt vždycky o tom očekávání, co od e-mailu jako takového budu chtít na konci, ale za mě všechno by mělo vést k tomu, aby ty lidi nakoupili znovu ideálně. Mm. Ako, to je super nápad, že jako keby v rámci všeo... že můžeš mať iné tie prvotné cíle, ako keby, keď máš ten tie <laughs> tak chceš budovať tu značku komunitu, všetko, ale keď máte nejaký všeobecný SEO, ktorý nemá nějakou úplně že specifickú cílovou skupinu, alebo neobsluhuje nějaký segment zákazníkov, tak fakt že môžete tým mailingom cílit na získavanie feedbacku, a neviem, na Facebooku, na na Google heuréka recenzie, prostě dá se to robiť ako keby s inými cieľmi, pretože je veľmi ťažké poslať niekomu, keď máte 100 000 produktov a niekto si tam naháđe, že když som nakupoval minule, dajme tomu, som si kúpil 4, štyri prostředky na okná, 4 utierky, dve neviem čo a jeden vankušik, tak prostě je veľmi ťažké si, si, si čo by mi nemali znova poslať po tom mesiaci, že čo mi pošlu, že oni nevedia, že čo by ma mohlo zaujímať, ale keď mi pošlou e-mail, ako ste boli spokojní, tak viem splniť nejaký cieľ, který oni majú, teda získajú recenzie a potom ten druhý cieľ už môžu být len nejaké zľavové newsletter, to ani možná ani netreba nějak dramatizovať, ne? Může to být sleva na druhý nákup, na třetí nákup, zároveň to může být, ale zase i ten další e-mail ti můžou jako velmi dobře personalizovat, protože pokud to všechno bylo z kategorie domácí prostředky, tak prostě vím, hele, OK, tenhle ten uh, fishák pečuje o svoji domácnost, takže mu budu posílat v ideálním případě zase něco jako z domácích prostředků, anebo se podívám historicky na svoje zákazníky a zjistím, super, ty lidi, kteří nakupují prostředky do domácnosti, tak by nakoupili něco i do garáže a, a, zase je to o tom, že můžu pracovat s nějakýma, s nějakýma který o tom klientovi mám. Mm -hmm. Ako ešte pre divákov a posluchačů, že by som tak vysvětlil, že ono ten e-mail marketing není iba o tom jednorázovom, že teraz posílám každého každý třetí den v měsíci prostě poslám newsletter. Ono to může běžet paralelně, aby vlastně počas toho nákupného cyklu, alebo počas jedného roka máte různé touchpointy s tím klientem, kým se neodhlásí, respektive kým je přihlášený do newsletteru. A kdyby to není, že vtedy odosílám newsletter, ale celá ta automatizace funguje počas celého roka 24 hodín denne a já ja si nastavím, že OK, že keď nakúpil, tak o 10 dní mu pošlem toto, o 2 měsíce mu pošlem toto, o 3 měsíce mu pošlem toto a všetky celé tie e-maily sa môžu vytvárať ako keby automatizovane na základe toho, čo ten človek robil a čo nakúpil u vás ve e-shope. Teda najlepší príklad je, ako si hovoril, že mne, ja keby som nakúpil prostredky na čistenie okien a bola by to kategória <laughs> čistenie okien, tak je tam nejaká pravděpodobnost, že mám nějakou afinitu v očitej, uh, oči uh, Rád čistíš okno. Rád... A možno, že jich budem o pol roka čistí zás... Je to možný. <laughs> Takže jako keby už ten samotný nástroj vygeneruje e-mail presne pre mňa na základě toho, čo som nakúpil. Ale to, to urobí napríklad pre štyroch zákazníkov každý deň na základě toho, kedy nakupovali. Teda nie je to ako keby také plošné bombardovanie, že každý mesiac to posielame, ale je to čo najviac Prirodzené. Je taky to přístup drahý? Není drahý, akorát je náročný. A, a, já řeknu, proč je náročný. Protože není to náročný na to, aby jsem si něco takového vytvořil, ale je to náročný v tom, že musím začít posílat nějaké svoje data o, o, nákupech, o zákaznících do toho e-mailového nástroje. No, to je dneska jedna jako z velkých překážek, co spoustu e-shopů má, že buď používá nějaký nástroj, který, a mě to furt ještě jako překvapuje, že existují e shopové platformy, které nejsou schopné přes API posílat někam informace o, o, nákupech těch uživatelů. A nebo to ty majitele těch e-shopů a ty, co ty e-shopy provozují, tak tomu vůbec nemají fokus a právě dělají e-mail marketing jenom na tom, že mají nazbírané e-mailové adresy a pušují do těch lidí v zásadě posílají newsletter, jenom když chtějí prodat. Nezajímá je to, jestli ten člověk na druhé straně je připravený nakoupit nebo chce něco nakoupit, ale jdou a pošlou e-mail, protože chtějí prostě prodat. A to je ten jediný cíl, co oni jako mají. Mm -hmm. Ale v moment, kdy začnu do toho e-mailového nástroje posílat další data o, o nákupech těch lidí, uh, možná o tom, jak se chovají na webu s nějakým web trackingem, tak najednou extrémně obohatím tu e-mailovou adresu o další věci, se kterými můžu pracovat. A to je ten nejzákladnější věc, a ta není drahá. Ta není drahá a k tomu, aby jsem potom takhle mohl personalizovat, tak to taky není drahý, protože pokud si řeknu, OK, jsem menší e-shop, jsem takový jako všechno dělám sám, tak k tomu, abych nastavil si jednu automatizaci měsíčně, jednu automatizaci měsíčně, tak mě to bude stát 2-3 hodiny za ten měsíc, ale ten, ten e-mailový automat mi bude vydělávat dalších 12, 24 měsíců. A když tohle budu dělat každý měsíc, tak za rok mám 12 automatizací, které prostě si povídají s lidma bez toho, že bych cokoliv musel dělat já. A dneska je v trendu AI, všechno chceme, aby dělalo AI. A v e-mail marketingu AI už je několik let, protože e-mail marketing funguje a, a v zásadě odesílá e-maily podle toho, kdy já řeknu, že se má ten e-mail jako tomu klientovi nebo tomu odběrateli na druhé straně odeslat. Mm -hmm. uh, jako ty si hovoril, že to není drahé, ale do nejakej miery náročné. Ja si viem predstaviť, že nejaký začiatočnícky e-shop, že oni vedia, že ten e-mailing existuje, však takmer všetci robia ten e-mailing do nějaké do nejakej miery. Ale ako by som k, to, k tomu ja pristúpil? Lebo ja som, dajme tomu, som, dajme tomu obchodník, lebo viem si naplniť sklad. Už konečne mám urobený ten e-shop, ktorému úplně rozumiem, ale nějak som to vyklikal. Už začínám predávať, už mám aj nejaký Google Ads zapnutý. Ako pristupy? mám pristupy k tomu e-mail marketingu? Mám sa to učit sám, alebo mám oslovit nejakého freelancera, alebo stačí, ja neviem, nejaká knowledge base, ktorú máte napríklad aj vy k vášmu nástroju, alebo, vám, alebo mi pomôže někdo z toho nástroja, ktorý používam. Že, čo mám urobiť? Je to očekávání. <laughs> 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 jako pokud si udělat velký hype, tak to nejjednodušší je, dneska jsou freelanceri, kteří se tomu věnují, jsou agentury, jasně všechno bude mít svoji cenu, my máme ve smart emailingu tým 15 email marketingových specialistů, kteří můžou připravit ten účet, jako fakt udělat takový ten onboarding, ty nejzákladnější věci s tím klientem nastavit, tak aby mu email marketing začal fungovat, jsou to ty nejefektivnější automatizace, zase jako jsou opuštění košíky. A to je zdarma? To není zdarma. Ty lidi berou taky peníze, mm -hmm. a takže samozřejmě ono to má nějakou svoji cenovku, ale zase je to o tom, že na začátku řeknu, co očekávám, my už máme zkušenost a přesně víme, jak dlouho nám to v tom nástroji bude trvat a dokážeme být jako velmi efektivní, protože tyhle ty věci nastavujeme pro mel, menší, velký klienty, pro velký enterprise klienty a všechno tohle to dělají pořád ty e email marketingoví hráči, email marketingoví specialisti. To znamená, ty lidi mají velké zkušenosti a dokážou být velmi rychlí a efektivní. A to je zase možná někdy trošku jako rozdíl oproti někomu, kdo se, kdo se, s tím nástrojem jde učit, nebo jakože občas něco přes ten nástroj poslal, ale v moment, kdy fakt nevím, jak dobře nastavit, propojit e-shop s tím e-mailovým nástrojem, nevím, jak dobře ty věci zautomatizovat, jak dobře je efektivně napojit všechny API klíče, jak udělat dobrou e-mailovou šablonu, jak ji vyskriptovat. Tak vždycky na začátku se mi samozřejmě vyplatí, do toho investovat nějaký peníze a potom už to bude fungovat samo. A nebo, jak říkáš, můžu si to dělat všechno jako sám. Návody k tomu existují, a k tomu, aby jsem si naklikal jednoduchou e-mailovou šablonu, to zvládnu. K tomu, abych každý měsíc odeslal nějaký newsletter, to taky zvládnu. A jak říkám, pokud se rozhodnu, že každý měsíc chci udělat jednu automatizaci, to prostě dneska dokáže úplně každý. Na tom není nic extrémně složitýho. Jasně, nebudou to ty nejsložitější automatizace, které reagují na nákupní chování uživatelů na webu, na web tracking, protože s tím už je zaspojený nějaký trošku jako datová znalost, ale to, abych fakt dokázal těm lidem postavit jednoduchý automatizace, tak to dokážu i já. Mm -hmm. Akože možno je to aj o té ambici, že když člověk se chce zvenovat ako majiteľ e-shopu alebo marketer proste tomu e-mail marketingu, tak si mňa představit aj nejaké školenie, proste buď od nejakého freelancera, alebo od agentúry, alebo proste nejaké e-mailingové školenie s nejakým nástrojom a tam sa to viete naučiť. Ale zase to je, ako som spomínal, o tej ambícii, že či to chcete, alebo nie. Preto je efektívnejšie, ako keby přijít za nejakým nástrojom, povedať si, že OK, uh, ideme to používať, poďme to spolu nastaviť, bude to stať x peňazí na začiatku, ale nastaví sa to a bude to fungovať správne. Tak. Ako vlastne, keď s niekým začínáte spolupracovať a on má záujem o ten onboarding, proste má na to pripravený nejaký budget, tak vy viete využívať asi aj tie skúsenosti s tými veľkými hráčmi, ktorí s vámi robia, ktorí robili kedy s těmi tými špecialistami, ktorých máte. Čo jsou také veci, ktoré tí veľkí robia a tí mali by sa mohli od nich naučiť? A těch věcí je fakt jako neuvěřitelný množství. A to, kde i obrovským benefitem velkých, samozřejmě enterprise klientů, fakt velkých, tak mají nějaký budget, jo, a ze kterým můžou pracovat a dokážou nazbírat neuvěřitelné množství dat o těch klientech. A tím pádem, dneska to není jenom o e-mail marketingu, ale jsou tady další platformy, které zpracovávají data o těch klientech, dávají na jedno místo. E-mail marketing potom jenom střípek, jeden z dílků toho, jak skrze tyhle na sbíraný na data s tím klientem komunikují a to jsou samozřejmě velké věci, které stojí prostě nemalé peníze, ale to, kde se fakt ty menší můžou začít učit od těch velkých, tak je to minimálně na tom, že začnu pracovat s nějakýma datama. A teď nemusím být datový analytik, ale fakt je to o tom, že začnu obohacovat ty svoje, ty svoje e mailové kontakty a začnu někde ty data sbírat. Protože až se jednou rozhodnu, OK, ty tady vezmu 5, 10, 20 tisíc euro a chci nastartovat e-mail marketing, tak první věc, na kterou narazím, je, že ve své databázi mám jenom e-mailové adresy, možná s jménem, a tím to skončilo. Ale na tom prostě žádný velký e-mail marketing a žádnou velkou strategii nepostavím, protože mi prostě budou chybět ty data. Hmm. Takže jsou to jako s velkýma klientama a takový je, je spoustu kytary, uh, Fisher, takže jestli se lidi chtějí jako inspirovat, tak fakt doporučuji, aby se zaregistrovali na newslettery u těchhle z těch, těch firm, aby tam nechali svoji e-mailovou adresu, aby potom chodili po jejich webu a jenom sledovali, co se pak bude dít, co jim bude chodit do e-mailů a co se jim bude ukazovat na jejich, na webových prohlížečích. Protože tohle jsou pak všechno věci, které jsou, jsou, nádherně propojené, ale samozřejmě stojí nemalý peníze, protože to stojí spoustu času, aby se tyhle věci vůbec mohly stát. Alebo si koupit gitaru, a potom ešte niečo úplne mimo toho, aby ste zistili, <laughs> že, uh, že, že čo vám budu posílat, pretože keď sa len prihlásite do newsletterov, tak spadnete do nějaké segmentácie ľudí, ktorí sa tam len prihlásili, a bude vám chodiť niečo iné ako tým, ktorí nakúpili. Takže reálne ten to, nejaký mystery shopping si robiť s cieľom zjišťování, jako funguje e-mail marketing možná že z mystery shopping by se oplatilo robiť ekvivalent iným veciam Jo ale ale jestli mluvíš třeba o tom sběru uh, kontaktu jo, tak fakt doporučuju běžte na kytary.cz, chvíli scrollujte, vyskočí vám pop-up a na tom popupu uh, prostě uvidíte že nezbírá kytary nezbírá jenom jméno nebo, jenom, nebo respektive jenom e-mailovou adresu ale tam i jméno a dokonce jako další pole sbírají jaký hudební nástroje, ten, ten žánr ten obor těch hudebních nástrojů toho člověka jako zajímá 70% lidí to vyplní. 70% lidí mi řekne, hele, mě zajímají bicí. To je tak extrémně cená informace. A to není o tom, že jenom v nějakým jako velkám sérii s tím můžu pracovat. Ale z touhle informací, když vím, že toho člověka zajímají jako bicí, tak přesně vím, jak na něho cílit všechny další kampaně. Cokoliv, co mu budu vytvářet, tak vím, že tohodle člověka zajímají bicí. A, a 70% lidí to vyplní. Jo. A, a spoustu lidí nemá ani žádný popapy. A jenom abych řekl, tak Kytary za vyplnění téhle e-mailové adresy nabízí dvouprocentní slevu. No, to není uh, 10%, 50%, mm -hmm. není to 500 skoro na první nákup, jsou to 2%. A ještě mm -hmm. určitě jako doporučuji sledovat uh, tu grafiku, která s tím uh, je spojená, protože i ta grafika nese nějaký svůj příběh která, která je o to obohacená a ty lidi, kteří si tohle z toho všimnou, což zrovna na kytarách může být, protože jsou to všechno umělci a rádi sledují tyhle věci, tak ještě navíc to vytváří, do vytváří nějaký další příběh. Takže může to být taky inspirace, jak k tomu přistoupit. Od roku 2019 jsme na e-commerce bridge publikovali stovky článků, rozhovorů a podcastů. To všechno pro vás, našich čitatelů, diváků a posluchačů. Okrem článků a rozhovorů najdete na webe e-commerce bridge i pravidelný týdenní podcast update a rýchle denné novinky e-commerce Bridge Now. Preto ak chcete, aby vám nič nové z e-commerce ceny neušlo, nezabudnite sa prihlásiť na odber na sociálnych sieťach, YouTube alebo v každej dobrej podcastové aplikácii. Na webe e-commerce Bridge najdete aj možnosť prihlásiť sa do týždenného alebo denného e-commerce newslettera. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že jste tu spolu s nami. Ako tie pop sú zaujímavý príklad, respektíve akýkoľvek zber e-mailov, pretože vy keď začnete zbierať e-maily, tak prostě stále z, něčeho z, nie, z, niečoho ich vyberáte. A väčšinou to za, z, skončí pri tom, že vložte nám e-mailovú adresu a pošlem vám 5% zľahový kód, alebo 5 eur, alebo hoci koľko. A ja len kliknem a ďakujeme. Ale vy tam máte toľko priestoru na to ešte viac vyšpecifikovať ten kontakt a úplne zadarmo, lebo vy sa ho len opýtate presne, ako hovoril Ondra vložím tam ten e-mail, tým, že to potvrdím, už sa dostanem do toho, už mám ten kontakt, ale ja ho môžem vylepšiť. Ja môžem zistiť, že čo ho zaujíma, odkiaľ je, alebo čo vlastne, čo ho zaujíma asi čo, čo, mô, môžeme chcieť. A to už keď máte pri tom kontakte, tak vie spadnú do nějaké automatizace, ktorá bude násobne efektívnejšia, ako keby bola vo všeobecnosť, všeobecne daná. Že vy vy sa snažíte přijít k té informácii, že čo ho a aj tím, čo robí na webe, sa snažíte přijít to, čo ho zaujímá. Podľa toho, čo nakúpil, sa snažíte prísť toho, čo ho zaujíma. A on keď sám vyberie, že toto ma zaujímá, tak to máte prostě vyhrané. Nebo už ta, špe, ta špecifikace a ta automatizace bude někdy úplně jiná. A důležité je říct, ono to není zadarmo. Že? Já, já ten e-mail vyměňuju třeba za 5 euro. Mm -hmm. jo? Takže mě to reálně v tom nákupu, když ten člověk to jako využije, tak mě to bude stát 5 euro ta e-mailová adresa, kterou jsem od něho na začátku dostal. Takže proč jako za 5 euro těch informací nemít víc? Protože zároveň se velmi často bude dít, že ty lidi to vypíšou, protože je to nějaký pop když přijdou na web a jaká je pak úspěšnost používání těch voučů. voucherů. Zase, když to obohatím o další informaci, tak přesně vím, co tomu klientovi mám poslat v dalším newsletteru, a jaký produkty, jakou kategorii, protože ještě víc na něho zacílím a najednou se bavím o velmi nádherný, jako fakt krásný personalizaci a jenom o jedno políčko, který jsem jako obohatil ten webový formulář na začátku. A na tom, na tom musíte myslieť jakože v princípe vždy pri e-mail marketingu, že či nevím spraviť viac, respektive či som v tom bode toho zberu dostal od toho človeka čo najviac. Vy jakože nemôžete chcieť od neho teraz formulár, 10 otázok, vyplňam to, ale vy sa snažíte získať ten e-mail, to je prvotný cieľ a keď ho splníte, tak ho môžete viac vyťažiť, viac informácií získať a to je už jedno, či to je z pop-upu alebo z nejakého na konci nákupného procesu alebo hoci kde na webe, a je důležité jako keby získávat těch informací i víc. Takže je ještě nějaký e-shop, který by si odporučil? Že okrem kytary, že oni to robí dobré, je nějaký taky, co jsi si povedal, že oni to robí dobré? Tak ještě bych doporučil určitě jako Fisher, fisher.cz, normálně prostě je česká cestovka, a protože tyhle používají jako další platformy na sbírání dat a je neuvěřitelný, když si třeba jako zkusíte jenom vybrat dovolenou, ale je zase důležité, aby jste jim nejdřív dali tu e-mailovou adresu. Takže zaregistrovat se do nějakého newsletteru, chvíli počkat, koukat se, co se jako bude dít a pak jít do vyhledávače, zadat si, že chci nějakou dovolenou v nějaké destinaci, žádnou dovolenou si, si nekoupím a za pár dnů mi přijde jakože opuštěný košík a já budu mít prostě z té destinace ty nejlepší hotely, které jsou zrovna volný, které mají nejlepší hvězdičky a fakt naprosto jako odporujou ten můj prvotní výběr na tom webu. A pak je to doplněný o zase nádhernou věc, že se prostě z toho e-mailu prokliknu a na té landing page vidím všechny ty stejné hotely, které jsem viděl v tom e-mailu. No a, a, tohle jsou za mě tak hezké věci, které se potom dají v rámci jako e-mail marketingu dělat. Ale zase je to e-mail marketing je nedílnou součástí toho dnešního digitálního marketingu. A, a je potřeba říct, že samozřejmě bez dalších aktivit E-mail marketing nebude fungovat, jo. protože pokud samozřejmě dneska nebudu dělat PPC, nebudu dělat Instagram, Facebook, social, nebudu mít nové nákupy, tak z e-mail marketingu nemůžu vytěžovat nové nákupy, protože nějak musím tu e-mailovou adresu do té databáze dostat. Ale bez e-mail marketingu to bude mnohem složitější. Mm -hmm. A ty si začal spomínať ďalšie streamy, to si mi tak nahral. alebo lebo e-mail marketing nie je iba priamo o predajoch. Tak si to ako keby často predstavujú ľudia, pošlem e-mail, všetci, zás, všetci na něho čakajú a začnú nakupovať. No, <laughs> Čo sú také nemerateľné hodnoty, na které by som nemal za, zabudať, že to mi ten e-mail marketing prináša, aj keď to v té analytike úplně nevidím? E-mail a e-mail marketing je základním pilířem pro dlouhodobý budování vztahu se zákazníkem. To je e-mail marketing. To, Prodám je nedílnou součástí a je to vlastně skvělá věc. A já to čekám od e marketingu. Na druhou stranu, e-mail marketing je nejlevnější komunikační kanál směrem, uh, směrem k zákazníkům. Prostě mám e-mailovou adresu, stojí mě to halíře. A abych vůbec tu e-mailovou adresu měl, respektive tady na Slovensku jsou to mikrocenty, já nevím, co ještě pod centama. Desetiny centů. Desetiny centů. <laughs> a za za e-mailovou adresu je to nejlevnější komunikační kanál a je to fakt pro dlouhodobý budování vztahu s tím zákazníkem, kdy i když budu mít produkt, který se mi zdá, že si ty lidi koupí, nevím, madraci a další madraci si koupím za 5-10 let, tak to pořád neznamená, že nemůžu s klientem budovat dlouhodobý vztah, aby se mi za těch 5-10 let vrátil protože tam je tolik témat, který můžu obohatit ten náš vztah a není to vždycky o prodeji. Mhm. Mm můžem si říct, že je to je budování brandu. Jasně, budování brandu, vůbec ta, ta k té značce, to, že až na mě znovu někde vyskočí nějaká cílená reklama, kterou zaplatím, tak už tam budu mít to povědomí o té značce. Už je to něco, co mi to něco jako říká. Můžu se prostě podívat na Alzáka od Alzia, a je to něco, co budovali extrémně dlouho, teď už je ten brand jako fakt obrovský, no ale všichni to s tím mají prostě spojený. Dobre, na závěr by som mal také, také dve otázky. Prvá je, že či umrie e-mail, lebo každý rok umiera SEO, PPC, e-mail, všetko, každý rok umiera. Myslí si, že e-mail niečo nahradí? Predsa len to je technológia z 90. rokov, jakože reálně ty e-maily, že teraz bojujeme s tím, že prostě tak, ako ako fungoval e-mail v 95. tak funguje teraz. myslíš si, že ho něco nahradí? Nevím. v nejbližší době jsem přesvědčený o tom, že ne. Že i když přichází dneska mladá generace, tak pořád transakční věci je jedno jediné místo, kde to prostě dokážu mít, dokážu si ty věci dobře vyhledat, dokážu se k tomu zpětně vrátit. Samozřejmě neříkám, že nikdo nemůže přinést nějakou technologii, která bude jako velmi podobná, ale za mě sociální sítě dneska nenahrazují e-mail. A jestli někdy umře, těžko říct. Na druhou stranu v dalších jako legislativních věcech, co se týká sledování uživatelů na webu a takzvaných cookies, tak e-mail bude hrát možná ještě dominantnější roli, než hrál doteď, protože pokud budu chtít dobře cílit reklamu, tak to, že budu mít e-mailovou adresu, a ten člověk je přihlášený ve svém prohlížeči, tak dokážu velmi efektivně cílit, cílit jakoukoliv reklamu. Ale pokud se budu snažit jet jenom přes cookies, tak věřím, že jako dneska už všechny hráči v e-commerce poznali, že s jakoukoliv další cookies lištou, s jakýmkoliv dalším zpřísněním, jenom upadá ten počet lidí, o kterých něco vím, na který pak můžu dobře cílit. Ale pokud mám dneska, dneska to tak je, jestli tak bude za pět let, já to fakt nevím. Ale dneska, když budu mít e-mailovou adresu, Dokážu na něho cílit dobrý e-mail, dokážu na něho cílit dobrý PPC, dokážu tomu prostě vytvořit nějaký jako dobrý SEO, dobrý Facebook, Instagram, všechny tyhle ty věci, protože dokážu na druhé straně poznat toho člověka. Bez e-mailu to minimálně dalších pár let bude jako velmi těžko. Mako, to je pravda, že v principe stále o těch lidech budeme vědět méně a méně, ty kukyny budou stále kontrolovanější a kontrolovanější diváci a posluchači, vy asi viete, že prečo, keď idete na pumpu, idete do jakéhokoliv obchodu, všade vám pchajú len nejaké lojalitné kartičky. Ono to je preto, aby vedeli, kto ste, lebo v tom offline svete vojdete do obchodu, vidíte do obchodu a nič o vás nevedia, ale keď ste niekedy teraz vošli do e-shopu a vyšli, tak už ste boli označkovaní, už, už, na vás vedeli celý retargeting, všeličo, ale už ako, ako náhle toto bude prísnejšie a prísnejšie, tak ten e-mail bude stále dôležitejším nástrojom a bude, bude, stále jeden z tých mála, ktoré tam ostávajú a keď to budete robiť správne a ty užívatelia budú ako keby chcieť s vámi komunikovať a chcieť vnímať vašu komunikáciu, tak to stále budete moci robiť, preto je asi dôležité ten e-mail marketing robiť dnes a takisto ako ho bolo dôležité robiť pred 20 rokmi, asi aj o ďalších 20 uh, bude. Jo, a, a ne, nebude to dlouho trvat a ty, ty nástroje, jako je s minimálně jako v Čechách, ale i Google Ads, tak začnou prostě edukovat lidi, aby sbírali e mailové adresy, protože samozřejmě jim bude klesat ten biznis, protože nedokážou efektivně zacílit ty reklamy, nebudou mít tak velký ty publika, ale v moment, kdy si pošlu prostě svoje nádherný publikum skrze e-mailovou adresu do toho nástroje a on dokáže zacílit, tak dokáže úplně jasně říct, kolik taky jako ten nástroj vydělá na druhé straně. Takže nebude to dlouho trvat a budou i ty, tyhle si firmy edukovat k tomu, aby a prostě lidi sbírali e-mailové adresy a ty e-mailové adresy do těchto nástrojů posílali kvůli lepšímu cílení. Takže se s Google budu nahrávat vám jako smart e mailingu Myslím si, že to nebude dlouho trvat. <laughs> Dobré, tak toto byl Ondra Latajský, děkuji mu za rozhovor. Verím, že jste se něco naučili o e-mail marketingu, dali jsme vám aj pár zajímavých tipů. Takže, když jste chtěli vyskúšať e-mailing naplno, skúste sa pozrieť na smart e-mailing, majú tam expertov, vedia vám pomôcť, je to dostupné a používame to aj my v e-commerce bridge, takže ďakujem Ondro ešte raz. Ja díky moc, Mě to sa krásne, ahoj.